Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady mám zase něco od Navitelu. A tentokrát je to navigace, vlastně tablet. Je to tablet s navigací. Je to model T757 LTE, který Navitel prodává takhle vyloženě jako tablet s předinstalovanou navigací. Dočteme se tady, že má doživotní aktualizace, což je poměrně dobrá věc. Pak se tady taky dočteme, že je tam Android 8.1, je to 7-palcový displej, 4G, Wi-Fi, 1.3, 4-jádrový procesor, 16 GB vnitřní paměti, má 2 GB RAMek, jestli se nepletu, to tady se totiž nepíše, Bluetooth, GPS a GLONASS, Dual SIM a kovové šasí. Pak je tady spousta vlaječek. On se nám to leskne. Víte co? Rozbalíme ho, aby se nám to nelesklo. A pak si to ukážeme. Pro koho je takovýto produkt vlastně určený? Vzhledem k tomu, že se jedná o klasický androidový tablet, tak to není, nebo oproti té běžné navigaci, je ten zásadní rozdíl v té víceúčelovosti. Tak, mělo by to být o něco lepší, i když ne o moc. V každém případě já vám na technické detaily, včetně asi takovéhle odstavce těch zemí, dám odkaz do popisku videa, takže to nemusíme hnedka takhle číst. Vrátím se k tomu, pro koho je takovýhle produkt určený. Jednak pro někoho, kdo chce tu navigaci s větším displejem, protože klasické jednoúčelové navigace většinou nemají 7-palcové displeje, jsou většinou menší. A třeba do kamionů nebo do nějakých větších SUVček, do dodávek, kde ten tablet v podstatě nepřekáží, tak je samozřejmě ten větší displej lepší. Další cílová skupina budou ti, kdo nepotřebují jenom navigaci, nebo respektive potřebují třeba navigaci jednou za čas a ten tablet využijí i jinak, zkrátka jako tablet. Pustí si na něm film, přečtou si na něm maily, což je reálné v podstatě i na cestách. Jo? Jedete s navigací, večer sednete, přečtete maily, tím, že je to víceúčelové zařízení, tak zkrátka těch možností je tam víc. To, že je to ta LTE verze, dokonce s dvěma sloty na SIM karty, vám dává možnost buď to používat i datovou síť třeba mimo Evropskou unii. Dřív jsme tohleto řešili i při jakémkoliv překročení hranic vlastně, ale dneska už s tím datovým roamingem to není až tak horké, nicméně spousta lidí jezdí někam za hranice EU, tam můžete mít nějakou místní SIM kartu. A nebo tam mít třeba dva operátory, když víte, že často jezdíte někam, kde některý z operátorů nemá signál. No, pojďme se podívat, co je obsahem balení. Takže nahoře je tablet. Já bych se u něho mechanicky možná trošku zdržel. Tohleto, když se na něj podíváte, tak takhle zvenku samozřejmě můžete tuhletu konstrukci koupit i od jiných výrobců. Já sám jeden takový mám, používám ho pro syna na pohádky. A co je tady na tomhle tom zvláštní, tady ještě jednou ikonky těch parametrů, ale co je na tomhle tom zvláštní, já teď nevím, jestli to bude úplně vidět, ale v popisu se dočtete, že má takzvaný 3D display, což jsou tady tyhle ty zakulacené okraje. Oni nejsou jenom zakulacené, oni jsou i jakoby malinko vyvýšené. Ono to není úplně znatelné. Tady je na ně mimochodem z výroby nalepená folie, ale když na něj koupíte sklo, tak zjistíte, že se vám tady jakoby před tím koncem tvoří bublinka, protože oni ty okraje jsou trošku vyvýšené. Což nevýhoda je tady v tom, že se tam poměrně špatně dává sklo, ale ta výhoda, kterou už jsem teda poznal právě na tom kusu, co mám doma, je ta, že je to neuvěřitelně odolné. Jo? Tady vlastně tahleta část je ta kovová, tady okolo je plastový rámeček a tady tenhle ten vystužený displej, bych to nazval, a opravdu to vydrží jako poměrně neuvěřitelné věci.
Jo? Takže to jen tak na okraj. Jinak USBčko, sluchátkový výstup, pak je tady ovládání hlasitosti, tady je zapínání, reset, dál tady máme reproduktor a tady máme mikrofon, reproduktor je teda jenom jeden. No a tady zezadu, jak vidíte, kamera, světýlko a tady je takováhle pacička, kterou vysadíme celý tady ten vršek. A už tady vidíte jedna SIM karta, druhá SIM karta a paměťová karta. Tak, já ho zase zavřu a podíváme se, co máme v balení dál. Dál tady máme autonabíječku, která je opět jak na 12, tak 24 V, to znamená do kamionu můžete přímo. Pak tady máme nabíječku klasickou na 230, která je mimochodem 2A, což se hodí pro rychlé nabíjení. Pak tady vidím přísavku, tu si dám zrovna ven, protože si ho otestujeme. Vidím tady USB kabel, ten teď potřebovat nebudeme. A vidím tady držák na čelní sklo, který si taky vyndám, protože ho taky použijeme. Jinak systém Navitel Navigátor byl zvolený navigací roku 2017 a 18. Pak je tady ještě manuál a manuál. Tenhle ten je český. Ten předpokládám potřebovat nebudeme, ale jak jsem říkal, Navitel Navigátor byl zvolen navigací roku 2017 a 18. Co se týká roku 2019, tak tam si myslím, že tahle soutěž ještě neproběhla. Ale v každém případě tedy navigace je to asi velmi povedená. Respektive v konkurenci, která teď aktuálně je. Já se úplně detaily té navigace jako takové zabývat nechci, nicméně kdyby o to byl zájem, tak o tom můžu natočit samostatné video, o tom, jak se Navitel Navigátor ovládá. Jenom tady ukážu, nasadil jsem tenhle ten držáček, kromě vlastně toho klasického zámku, což je asi známý princip, tak je tady ještě stojánek, takže si ho můžete takhle postavit třeba na stůl. Tak, kde jsem to skončil, takže vyloženě zabývat se navigátorem v tomhletom videu nebudu. Kdyby o to byl zájem, můžu o tom natočit samostatné video. Nicméně podle testů tedy navigace velmi dobrá. A dá se nainstalovat jak na jakýkoliv tablet, telefon s Androidem nebo s iOSem, tak i na počítač. Takže to použití je velice dobré. Tady ho máte v podstatě za nějakou cenu 2,5 až 3 tisíce se pohybuje na našem trhu i společně s tím tabletem. Takže tahle ta kombinace je podle mě velice dobrá a to využití je hodně široké. Já ho nebudu dávat do tohohle auta, nicméně tady v tomhle autě vám zkusím natočit ukázku. Protože já tady mám integrovanou androidovou navigaci, respektive integrované androidové rádio, ve které mám navigaci, pustím vám tam Google mapy, abyste viděli jakoby rozdíl v grafice, ale hlavně tohleto rádio, které tady mám napevno, tak je připojené na GPS antenu, která je na střeše. To znamená, že je to v podstatě ideální řešení, co se týká určení polohy. No a to je to, co chci vyzkoušet, jestli nám tady GPSka pojede stejně dobře, když bude jenom na okně. Já se s váma prozatím rozloučím a podíváme se na ty ukázky. Thank you.
No, nebylo to tak jednoduché, jak jsem si původně myslel, ale tak snad jste z ukázek aspoň trochu viděli, že opravdu ta reakce je naprosto v pořádku. Co se týká výkonu, tak moje hodnocení jako jednoznačně palec nahoru, protože ten výkon je naprosto dostatečný na tuhletu navigaci. Chvilku jsem si s tím hrál a neměl jsem pocit žádného záškubu nebo jakéhokoliv nedostatku výkonu. Takže pro tenhle ten případ naprosto v pohodě. Když jsem tablet vlastně zapnul, tak není tam takový ten prvotní požadavek, zadejte účet, jinak vás nikam nepustím, takže můžete ho provozovat i bez Google účtu. Předpokládám, že tohle to dělat nikdo nebude, protože tím byste si v podstatě pokazili tu možnost toho víceúčelového zařízení, protože bez účtu nic nenainstalujete. Pokud tedy nejdete nějakou jinou cestou než přes obchod, ale to asi nebudeme rozvádět tady tuhle variantu. Ale je tady ta možnost ho opravdu vzít, zapnout a používat jako navigaci. Já jsem to tak ze začátku udělal, i ty ukázky jsou, takže jsem opravdu zapnul tablet, zapnul navigaci. V podstatě jsem dvakrát kliknul na odsouhlasení podmínek té navigace a přístupu k GPS a to bylo všechno. A jel jsem. Celkové hodnocení jednoznačně za ty peníze si myslím, že tohleto musí každému jako vyhovovat, respektive všem těm, kteří jsou cílovka tohoto zařízení, to znamená, že všichni ti, kteří nechtějí klasickou navigaci, nebo chtějí větší navigaci, chtějí více účelové zařízení, tak s tímhletím rozhodně budou spokojení. Jediné, co je trošku slabší, tak je hlasitost reproduktorů. Ta by případně v nějakých hlučnějších autech nemusela dostačovat. Mně to tady stačilo, ale něco staršího mohl by být problém. Ten reproduktor, jak jsem říkal, jenom jeden. A ten výkon je poměrně slabý. Vždycky máte samozřejmě možnost si to přes Bluetooth pustit do rádia. Ale to je takové, pak už si zase nepustíte rádio obvykle, takže to je taková jediná věc, kterou bych tomu vytknul. Jinak si myslím, že super. I co se týká toho navigátoru, já jsem s ním měl v podstatě první zkušenost, ale 3D mapy velice pěkné, je to zpracované opravdu hezky, reaguje to krásně rychle, takže tam bych v podstatě asi neměl žádnou výtku. Pokud byste se chtěli zeptat na něco tady k tomuhletomu tabletu, tak mám ho doma, můžu kdykoliv odpovědět, takže mi klidně pište do komentářů. Můžete se samozřejmě ptát i u jiných videí, čímž se dostávám k tomu, že odebírejte můj kanál a budu rád za každý like a uvidíme se u nějakého dalšího videa.